při přecházení jako roztěkané dítě vstoupil přímo pod kola jedoucí Tatry, takže jsem z toho vyklouzl ještě docela dobře. Nicméně měl jsem velký štěstí, že v nemocnici tenkrát sloužil lékař, který se právě vrátil ze stáže ze Spojených států a vlastně mu se podařilo a celému tomu operačnímu týmu zachránit koleno, takže od té doby vlastně v podstatě mám ten život jednodušší, než kdyby mi ta noha byla amputována až ve stejně. Když jsem se léčil v nemocnici, tak mi to ani nepřišlo, že by to měl být nějaký problém velký, ten úraz, protože 11letý dítě tohle to bere samozřejmě daleko líp, než když se ten úraz stane člověku třeba v 18, ve 20 a v pozdějším věku. Takže já jsem to měl jednodušší v tom, že jsem jako dítě to ani možná nechápal přesně úplně, co se stalo. Nicméně na druhou stranu, když jsem se vrátil potom z nemocnice domů, tak na mě trošičku padla taková deprese, trošku skepse. Samozřejmě ještě když jsem nebyl úplně v pořádku, ještě jsem neměl protézu a nemohl jsem chodit normálně tak jako děti, tak jsem se i za to trošičku styděl a nechtěl jsem, aby mě třeba spolužáci viděli v té role toho bezmocného človíčka, který je v podstatě odkázaný na berle a na pomoc druhých. Takže jsem, to si pamatuju, že tenkrát jsem třeba nechtěl, aby mě navštěvovali hned po tom, co jsem se vrátil z nemocnice a chtěl jsem se předně postavit zase zpátky jako frajer, až když budu v pořádku. A to bylo asi jediný negativní, co s tím úrazem bylo spojený. Já si myslím, že právě ten úraz mě nejvíc obohatil v tom, že mě v podstatě věkově jakoby posunul. Myslím si, že jsem díky tomu dospěl daleko rychleji než třeba moji vrstevníci. Musel jsem se naučit v životě spolíhat jenom sám na sebe. Ten úraz mě naučil i hodně to, že v podstatě, když člověk něco od života chce, že to musí být vykoupený nějakou námahou, něčím, takové to něco za něco, protože když jsem chtěl dělat to, co dělají všichni ostatní, tak mě to samozřejmě stálo daleko větší námahu, ale zase jsem viděl, že pokud já se jim dokážu přes ten handicap vyrovnat jakékoliv činnosti, tak to je ohromně posilující pro sebevědomí. Já jsem největší motivaci měl v tom, abych se rychle vrátil tam, kde mě ten úraz vytrhl. To znamená, já jsem předtím hodně sportoval, byl jsem poměrně hodně aktivní, až hyperaktivní dítě, dneska by se řeklo. A já jsem měl největší motivaci prostě být zpátky ten Jirka Ježek, který byl před tím úrazem. A to mě hnalo dopředu, to mě nutilo se rychle naučit na té protéze chodit, rychle se naučit zvládnout všechno, co třeba jiní handicapovaní lidé se učí dlouhou řadu měsíců, tak já jsem prostě chtěl a ten život jsem měl samozřejmě ve 12 letech před sebou a nikdy jsem nechtěl, aby mě kvůli té noze někdo litoval nebo abych na tu nohu musel někdy spoléhat a třeba ji využívat až zneužívat ve svůj prospěch. Vždycky jsem se chtěl chovat tak, jako bych tu nohu měl a to si myslím, že je asi to nejlepší, jak člověk takovýhle úraz může vzít. Dílem náhody jsem vlastně den po maturitě, kdy jsem si chtěl užít takový ty poslední prázdniny a pak v září nastoupit někam do zaměstnání, tak tenkrát v květnu hned po maturitě jsem si šel pro novou protézu ke svému technikovi a on mi nabídl, že za měsíc otvírá novou praxi svoji soukromou, jestli bych tam nechtěl pracovat, že ví, že jsem modelář zručný a že samozřejmě díky tomu úrazu bych tomu oboru měl hodně blízko. Tak mi nabídl tuhle práci a mě tenkrát zkratkovitě jsem mu na to hnedle kývnul, protože mi to přišlo zajímavé i z toho důvodu, že tenkrát jsem neměl nikdy jakoby ideální protézu, vždycky jsem si na ní doma něco musel upravovat tak, aby mi seděla tak, jak jsem chtěl. A takhle jsem si sobecky říkal, že vlastně pokud se ten obor naučím, tak si budu moct do konce života dělat ty protézy sám, což se mi líbilo, takže jsem to vzal a vlastně 10 let jsem se živil protetikou a myslím si, že i díky tomu té vlastní zkušenosti jsem v té kariéře šel docela hodně vysoko, byl jsem jeden z nejlepších protetiků u nás a pak vlastně tuhletu kariéru přerušil až ten profesionální sport. Já jsem, a hodněkrát to říkám, že v
v tom době toho svého úrazu a v té době následný jsem dostal strašně moc energie a strašně moc pomoci od rodiny, od přátel, prostě od celé společnosti a já to chci tohleto prostě vrátit, snažit se vrátit a třeba i dát víc, než jsem dostal, protože tu sílu mám a tu chuť mám, tak proto se snažím prostě působit v těchto aktivitách. Určitě, určitě. Já jsem hodně citově založený a dokážu se rozplakat při filmu, dokážu se rozplakat v kině, dokážu se dojmout i nějakou hudbou v autě, takže s tímhletím já problémy nemám a naopak si myslím, že si musím dávat hodně pozor třeba ve společnosti, kdy mě něco dojme, tak aby to nebylo poznat, protože si myslím, že tohle to patří každému člověku vnitřně a málo kdy je dobrý se s tím ukázat na veřejnosti, takže s tímhletím mám někdy problémy a hodně věcí si musím prožívat doma sám nebo maximálně s manželkou, ať jsou to radostní věci, jako třeba velká vítězství sportovní, tak já to nikdy neumím dát tu radost najevo před hodně lidma, já si to musím prožít potom sám doma a to samé, když je v životě něco nepříjemného, tak vlastně ten smutek si nejradši prožiju doma sám, tak abych s tím nikoho neobtěžoval, nebo aby mě nikdo nelitoval, protože asi to, že mě někdo lituje, je pro mě asi nejhorší, co může být. No je to pravda, protože manželka je pro mě strašně důležitá. Ona sice samozřejmě vstoupila do mého života až později, ale ona vlastně ovlivnila tu moji budoucí i sportovní kariéru, i samozřejmě náhled nazírání na svět, protože ona je strašně pozitivní, ona je hrozně veselá, ráda se baví, ale takovým tím stylem, že ráda prostě má, když jsou všichni šťastní a všichni jsou v pořádku. Takže tohleto já jsem třeba neměl. Já samozřejmě, abych ten úraz sám sobě překonal, tak jsem musel být trošičku sobecký, trošičku zaměřený sám na sebe, abych v těch prvních rocích si ten život ukočíroval tak, jak potřebuju. A neměl jsem třeba sílu tenkrát, protože jsem tu sílu potřeboval sám pro sebe, tak jsem ji neměl čas dávat jiným. A až v momentě, kdy jsem se seznámil s ní, tak ona mě naučila mít rád lidi, mít radovat se z věcí, které mi tenkrát přišly hodně běžný. A tuhletu změnu ve mně asi udělala ona a samozřejmě tím, že je pro mě důležitá i v tom, co dělám, to znamená v tom sportu a ve veškerých ostatních aktivitách, i v těch dobročinných aktivitách, tak je samozřejmě obrovská pomoc, protože bez ní já bych si nemohl dovolit dělat ten sport profesionálně, protože se ona stará o to veškerý zázemí, který mám a který potřebuju k tomu, abych ten sport mohl dělat. A navíc je i obrovskou morální podporou pro mě, protože jezdí na všechny závody se mnou. Prostě jsme spolu celý rok, nelezem si ani po těch letech na nervy, jsme spolu prakticky už 12 let a myslím si, že ten vztah je úžasný, až o tom nerad mluvím, protože by to možná vypadalo, jako že si vymýšlím, ale prostě ten vztah je opravdu úžasný. Samozřejmě, že když jsem došel do věku, kdy člověka zajímají nebo kluka zajímají, začnou zajímat holky vážněji než takový ty jednoduchý vztahy na základní škole, tak jsem si říkal, co na to ty holky budou říkat na tu nohu, ale pak mě napadla jedna věc, že v podstatě nesmím dát vůbec najevo, že já s tím mám nějaký problém. A druhá věc je, že jsem vždycky chtěl, aby se to dozvěděli co nejdřív. Takže já jsem se snažil chodit v kraťasech tenkrát hodně, aby to bylo patrný od prvního pohledu a když ta holka prostě do toho šla, tak do toho šla s tím, že tu nohu nemám. A
s tímhletím potom už problém nikdy nebyl. Já si nepamatuju, že bych měl nějaký problém i s děvčaty kvůli tomu, že nemám nohu. To si myslím, že ne. Navíc holky jsou, v každý holce je kousek matky Terezy a ona, každá holka, když ten kluk má nějaký zdravotní problém, tak se ho snaží opečovávat a starat se o něj, takže i tohle to mi možná naopak pomohlo. Z té prohry má člověk strach a to je obrovsky zžírající emoce, kterou člověk má v sobě. Ale potom, když se podaří vyhrát, tak tohle to všechno rázem zmizí. Ten balvan, strašně těžký balvan, který máte na sobě, na zádech celý ten rok, tak najednou zmizí, najednou tam není. Naopak dostanete místo balvanu křídla, letíte nahoru a ten pocit euforie je obrovský a trvá strašně dlouho. Samozřejmě ten první intenzivní si každý prožije sám ten moment, ještě než doběhnou kolem vás ty ostatní, začnou vás plácat po ramenou, tak jenom prostě to, že jste to dokázal něco velkého, tak to je tak strašně silný a za to stojí, za to ten rok dřít kvůli tomu. Nemusí to být ani vítězství, já třeba když závodím s profesionály, kde samozřejmě nemám šanci vyhrát, tak už jenom třeba únik v náročném závodě, kdy se mi podaří samotnému odjet tomu poli a mám třeba minutu náskok a projíždím městem, kde ti lidi samozřejmě to vědí a to město by zbourali ty diváci. Tak kvůli tomuhle, i když pak skončím předposlední, protože mě ten peloton dojede a samozřejmě ty zdraví profesionály mě převálcují, tak kvůli téhleté minutě stojí za to ten rok trénovat a to jsou věci, které potom vám vrátí zpátky celou tu dřinu, tu energii, kterou do toho dáváte, tak tohle to je strašně silný a neomrzí se to. Samozřejmě ty nejcennější medaile si schovávám, ty k těm patří vzpomínky, to jsou ty těžké balvony, které ze mě spadly, tak ty samozřejmě si schovávám, ale medaile nebo poháry z těch pro mě ne tak významných závodů, ty používám jako motivaci, když pořádám závody třeba pro děti, tak jim tyhle ty medaile dávám, nebo je můžu dávat lidem jako talisman štěstí, když třeba mi zavolá někdo, že jeho příbuzný je v nemocnici a je na tom špatně, jestli bych mu nějakým způsobem nedodal sílu, tak prostě s manželkou sedneme do auta, do té nemocnice přijedeme a něco mu tam nechám, něco, co prostě se váže ke mně a to jsou vždycky ty trofeje z těch závodů. Já si myslím, že mě ta trofej udělala radost v momentě, kdy jsem ji přebíral, ale pak už by mi ležela doma a takhle, když může někomu udělat radost dál, tak asi má větší smysl. Já jsem chtěl použít tu knížku přesně na to, abych v podstatě dal šanci lidem, kteří jsou třeba v nemocnici nebo prožívají nějakou nemoc, aby si ten můj příběh přečetli a aby je to mohlo svým způsobem motivovat. A nejenom handicapovaný nebo nemocný lidi, ona ta knížka, pokud si ji někdo přečte, tak dokáže dát takový pozitivní náboj i lidem i zdraví běžné populaci. A to si myslím je důležitý dneska, protože těch negativních zpráv a negativních emocí v televizi je spousta, tak když je něco pohodového, příjemného, něco, že se něco v životě někomu podařilo, tak to si myslím, že může pomoct k tomu, aby nám tady všem bylo líp. Když jsem se vrátil z té nemocnice, tak mi máma řekla docela důležitou pravdu, že na tu nohu nesmím nikdy jakoby spolíhat nebo ji zneužívat, protože kdybych pak měl nějaký problém v životě a předtím bych tu nohu zneužíval moc krát, tak pak už mi to nikdo nebude věřit, že kvůli té noze prostě nemůžu. Tak to jsem se snažil a možná to byl ten impuls k tomu, abych dělal všecko tak, jako bych tu nohu měl a nesnažil se na to nikdy vymlouvat. A druhý co, tak určitě to, co jsem říkal, to znamená, že každá sranda něco stojí, že za každým, když člověk chce něco získat, tak zatím musí být nějaká práce, prostě všechno má svoji cenu a i když člověk žije chvíli jakoby si na dluh, takže se mu to vrátí. Ne?